Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s takovým staronovým konceptem. Kdysi jsem udělal pár videí, které se nazývaly Dr. Z zkouší. A ten princip spočíval v tom, že prošel jsem si svoji knihovnu na Steamu, zjistil jsem, co tam mám za hry, takový ty, řekněme, hry, které získáte v různých bundlech nebo koupíte a už nehrajete. A udělal jsem na ně jedno video, kdy jsme si po nějaký určitý čas, většinou to bylo 15 až 20 minut, tu hru zahráli, řekli jsme si, jestli je OK nebo ne. Většinou to bylo hra úplně z první, to znamená, neměl jsem nic nahráno dopředu, o té hře jsem nic nevěděl, takže to opravdu bylo jako úplný a absolutní first impression, tedy první pohled na tu hru, jak působí, když ji poprvé zapnete, když ji hrajete. A ten koncept jsem pak na další chvilku opustil, respektive jsem ty videa dál nedělal, ale teď jsem se rozhodl k tomu vrátit. Mám tady zase pár nějakých her, které se, myslím si, že na tento typ videí docela hodí. Jednou z nich je hra Fighties. Skoro v podstatě nic o ní nevím. A což je na jednu stranu, jako samozřejmě, tohle není recenze, takže neočekávejte, že vám dá nějaký opravdu podrobný a hluboký popis téhle hry a zhodnocení a kritiku téhle hry. O tom tyhle videa nejsou, takže pokud vás zajímá tohle, tak asi rovnou radši jděte, než abyste pak na konci videa byli zklamaní a psali jste mi naštvaný komentáře o tom, jak je to blbý video. Ale tohle je opravdu jenom video o tom, jak ta hra vypadá úplně poprvé, když ji zapnete, jak na vás působí. A možná na závěr samozřejmě nějaký zakončení, nějaký zhodnocení, jestli to má cenu nebo ne. No tak na první pohled si tady musím teda říct, že ten fond těch pixelových tady písmenek mě opravdu nějak nezaujal. Občas je to trošku i hůř čitelný, jako tady to audio vypadá fakt příšerně, nebo to video, ale tak jako dá se to. Pojďme se podívat na nastavení, máme tady gameplay, nějaké předměty. Jednak ještě si řekněme jednu věc, kterou o téhle hře vím, je to, že je to zhruba něco jako Duck Game, kterou jsme hráli, o které jsem dělal video, je to podobné ještě třeba jako Towerfall. Nastavení, můžete si vybrat rozlišení, což je vždycky fajn. Máme full screen, on, off a máme tady zoom a nějaké hardbars, máme tady audio. Můžeme si vybrat BGM, volume a hlasitost efektů. Další věc, který jsem si teďka všiml, hudba přestala hrát, takže není na smyčce, ale prostě přestane hrát, no, což je trošku škoda. A delete save file, což asi jako není třeba, když tam stejně moc nic nemáme. Tutoriál, ten jsem si prošel, teda bych pravdu řekl, ale tutoriál je pouze takovýhle. A tady opravdu pak přichází na řadu to, že ten fond je hodně blbě čitelný, když si nahoře všimnete těch popisků, těch slov a těch písmen, tak je to takový fakt divný. Tady si můžete vyzkoušet, jak se pohybovat, jak sekat, jak máchat, jak útočit. Tady je dokonce štít. Ne, to je special move, máme Dčko. Special move Dčko, roll Ačko, jump space, dash shift. A máme tady jako nějaký attack, press normal attack button. Co je normal attack button? Normal. Normal je X, asi X. X je attack a Dčko je special. Dobře, pak je tady jump. Jasně, máme, když to podržíme, máme D, vyšší skok a dvojitý zmáčknutí doleva nebo doprava je dash, takže místo shiftu. Jasně. A roll button je LB, což je na ovladači, ale ten nemáme. Je tady někde napsáno, jak se to ještě ovládá na klávesnici. Není, tak to je taky fajn. To je taky fajn, takže pojďme si dát asi arkád. Tady si můžete vybrat obtížnost, ale evidentně si můžete vybrat pouze, když otevřete další postavy. My je zatím otevřeno nemáme, press jump to join, můžeme si vybrat nějaký postavy, tak si vybereme třeba tady tohle,
A začínáme. A začínáme. Dobrý. Takže jak jsme si říkali, je to... Ale máme tady prvního protivníka. Je to jako Duck Game v podstatě, ale asi... Duck Game je dost velká sranda, tak tohle by musel... Wow. Jo, dobře, ale... Jo, jo, můžu slidovat po stěně, to je fajn. A jak útočím, ale? To je ale special move, že jo? Jak útočím? Eskem. Eskem útočím. Jo, útočím, ale on mě zabil. A je zajímavý, že na mě neútočí. Se podíváte? Tak na mě útočí. Aha. Wow, ale já jenom ubírám zdraví. Jo, to není double jump, to je triple jump, no to je krásný. To je dobrý. Oh. Akorát nevím, co je to esko teda, protože jo, to je normální útok. Ale ten normální útok jaksi moc nefunguje. Můžeme se tady držet na stěně asi do aleluja. Wow. Ah, mě dostala. Oni útočí pouze v případě, že vy útočíte, no, takže... Takže ta umělá inteligence není úplně tak drastická, ale tak je fakt, že to je easy, že jo? A kde jinde si to vyzkoušíte, tu hru, než proti umělý inteligenci. Líbí se mi rozhodně... rozhodně se mi líbí, že můžete takhle... nice. Takhle skákat. Já se vlastně můžu pohyb... Ono docela asi chce si zvyknout na... Jasně, no, tak já můžu to esko podržet. Nice. Já můžu to esko podržet a ono vlastně jakoby získá sílu ta střelba. Tyhle hry mi mimochodem nikdy nešly, takže jako jestli se divíte, že jsem v tom špatný, tak se nedivte, protože to není nic. Můžu tady spamovat. Ježiš, to bylo na druhou stranu. Nevím, jestli si zkusíme multiplayer. Možná si zkusíme... headshot, nice. Multiplayer zkusíme. Uvidíme, jestli vůbec někdo hraje tuhle hru, protože to je opravdu asi jedna z taková jako z méně známých her. Protože přece jenom třeba takový Towerfall, nebo řekněme to Duck Game se dočkali daleko... Au, co to má? On má nějakou rybu. Ne, on má nějaký. Pojď, šmejde. Můžete nahoru... Jak to, že jsem ho nedostal? Ach, mě bejt. Teď otázka, jestli umělá inteligence je těžší, nebo je lehčí. Ježišmarja. Protože tenhle ten fakt jako... Hahaha.
To je docela masakr. Vyzkoušíme rozhodně jinýho. Začala se nějak trhat obrazovka. To nedělalo předtím. Wow, já jsem neviditelný. Což je problém, protože já nevidím ani sebe. Já jsem byl tady. Dobrý. Vyzkoušíme jinýho hrdinu. Vyzkoušíme jinýho hrdinu. Jasně. Tak, vyzkoušíme něco, hele, ninja, nebo co to je. Jako, tyhle ty hry jsou absolutně ideální za předpokladu, že akorát ta šipka je taková jako... Na co ukazuje ta šipka? Ta šipka neukazuje jako, ta ukazuje takhle... Ona se pohybuje, jak chce ta šipka, teda bych pravdu řekl. Musíte koukat na ten obrázek. Ty, vezmu si tady nějaký čaroděje, nebo co to je. Tyhle ty hry jsou úplně ideální, pokud se sejdete s kámošima někde. Počkej, to není, ale... Jo, je to čaroděj, ale to je jasně, to je protivník. Pokud se sejdete s kámošima a máte... Wow! On má... To už je lepší než ten pitomej luk. To už je hodně lepší než pitomej luk. To vám povím, to bylo hodně lepší než ten pitomej luk. Ten luk je docela slabý. Uvidíme, jak si s tím poradí, s tím lukem umělá inteligence. Ale... Vypadá to, že si s ním... Oh. Jo, jasně, já už vím. No to ví, že si s ním poradí líp, protože on ví, kdy to má držet a kdy to má pustit. Jo, já se můžu zapálit, jasně. Au, to jsme se zabili najednou. Ale dobrý, tři zabití a po něm jdeme na dalšího. Já se tou speciální schopností zapálím, takže když jsme blízko, tak oni schořejí okamžitě. To je taky zajímavý. Ježíš. Tahle sta je taková divná, protože... Tak. Na tu umělou inteligenci je to fakt výborný, tahle sta speciálka. Opravdu? Tak, máš to. Dobrý, tři výhry. Ale, tak jo. To by stačilo asi. Mindmany. Dáme si ještě Arka, dáme si versus. Zkusíme versus. Pokud půjde versus, můžete dát offline, online, takže jasně s kámošema nebo tohle co. Samozřejmě to má podporu ovladače a na ovladači to určitě bude o něčem jiným, to jako každopádně, to je bez debat, než na klávesnici. Zkusíme dát join, uvidíme, jestli se někoho... No games found, ok. Takže tuhle tu hru opravdu nikdo nehraje. Sakra. Což je škoda. Můžeme založit, podíváme se, jak můžeme založit. Můžeme tady dát game type na životy. Jedna další blbost je jako, nemůžete ovládat myší tu, to menu. To mě štve vždycky, když se to nedá. Proč? Na skóre, na životy. Počáteční... Počet životů, jasně, náhlá smrt, taky dobrý. Týmy zapnout, vypnout a public, friends a tak dále. Takže klasika úplně. Bohužel to nikdo nehraje, tuhle hru. Takže si online nezahrajeme. A dáme si ještě teda na závěr, je tady i level editor, to je zajímavý. Takže můžete, podíváme se, můžete si vybrat rozměr. Dá se teda s myšima, s myší už nějak jako pracovat? Dá se s myší. Objects. Jo, můžete takhle hezky vytvořit akorát Objects 1, Objects 2, Objects 3 je stejný. Tady pak můžete vybírat teda. No, to je asi
Need at least one point. Dobře. Tak. To je pak na tom asi, aby si s tím každý vyhrál. Pojďme si dát teda ještě Arkár. Můžu vybrat teda... Nemůžu, musím otevřít víc postav. Jak otevřu ale víc postav? To mi nikdo neřekne. Hele, tady máme nějakého rytíře, tak si vezmeme rytíře. Fighties. Hele. Není to špatná hra. Jo. Samozřejmě to má své. A sakra, jsme proti mágovi. Wow, cože? Počkej, jak to, že jsem dvakrát? On má zbroj, takže on... Wow. Fighties je dobrá hra a opravdu každá ta postavička má úplně jiný schopnosti, vlastnosti, jinak bojuje, že jo, má jiný útoky, speciální ability a takhle. Třeba když to srovnáme s Duck Game, protože Towerfall jsem fakt jako nehrál, takže nemůžu nějak srovnávat. Vím, že to je zhruba podobný, ale tam je to spíš taky na vlny, že jo. Towerfall, myslím, že tam jsou vlny útočníků a takhle, takže proti těm se bráníte spoluhráči, anebo bojujete snad i proti sobě a tak dále. Ale s Duck Game se to dá hodně srovnat, tohle ta hra. A když bych to srovnal s Duck Game, tak Duck Game jsou čtyři stejný kachny, který mají každá stejný schopnosti. Jo? Každá ta kachna má stejný schopnosti, no. Tam jsme ho zabili, ani nevím jak. Tam vyložení žádný schopnosti nejsou. Tam jsou zbraně, které sbíráte. Takže tam je zase jakoby trošku jiný princip. Tady máte hrdiny, které mají určitý schopnosti. Každá je jiná. Některý možná budou lepší, některý horší. To už je zase asi věc. Jako možná subjektivní z části. Ten se může teleportovat, to je zajímavý. Je to možná věc trošku subjektivní, samozřejmě některý budou asi trošku OP a některý nebudou. Řekněme ten lučišník, který jsme měli, tak ten byl upřímně docela na prd. A třeba ten mák, ten je zase docela slušný, jo? I ten rytíř je docela jako hodně dobrý. Samozřejmě otázka je, jak by vypadala... Au. Ty vole, ten se mu... Ty kráso! Co to je? No ty bláho, ten mě dostal. Ten mě brutálně dostal. Tak už to myslím, že ukončíme. A ten byl dobrý, to byl nějaký gambit nebo něco takového, neházel karty, myslím, že. No, takže Fighties, jako s kámošema určitě skvělý. Někde, když se sejdete, můžete to hrát jako lanku, že jo. Super zábava. To samý můžete dělat ale s Duck Game. A s Duck Game si můžete zahrát online, protože lidi to furt hrajou. Fighties, bohužel, jak si... Ještě to můžeme zkontrolovat. Fighties, bohužel, jaksi nikdo nehraje. No games found. Možná, kdybychom založili hru, ještě než tady dokecáme. Create game. Založíme hru a uvidíme. Než to dokecám. Když se někdo připojí, než to dokecám, zahrajem si. Takže Fighties jako má určitě něco do sebe, mají něco do sebe, je to docela sranda, samozřejmě s kámošima, s lidma, samotného člověka to asi moc bavit nebude, stejně to je samý jako u Duck Game a Towerfall, to jsou taky jako trošku party hry, že jo, tyhle hry moc nemá cenu asi hrát sám, jako rozhodně tam není ta samá porce zábavy, jako když to hrajete s někým. A když to hrajete s někým a jste u toho všichni, tak trošku posilnění alkoholem třeba. To pak bude ještě lepší ten zážitek. Takže Fighties. Fighties, kde naleznete Fighties? Fighties naleznete určitě na Steamu. Bohužel jsem se nepodíval, kolik to stojí. Chyba. Do příště vylepším. A mám kej pocit nějakých 5 euro. Tak něco. Možná to byla jiná hra, na kterou jsem koukal, nevím. Ale každopádně Fighties naleznete v bundlu na indiegala.com. A tam to pořídíte za nějaký dolar nebo za nějaký 2-3
$4, víc ne, jako plus samozřejmě pořídíte v rámci toho ještě x dalších her, takže asi pokud byste to pořizovali, tak na Indiegala. No, takže nikdo se nepřipojil, škoda, bohužel. To byly Fighties. Škoda, že to moc nehraje. Nehrajou lidi. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste to, sledovali tohle video s Dr. Z zkouší. Vyzkoušeli jsme opět po dlouhé době další hru a snad a budu se o to snažit tenhle trošku jako jiný formát, než třeba Dr. Z představuje. Víc budu nějak tvořit a vydávat a bude toho víc těch videí. Tak ještě jednou moc děkuju, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.